Zase u dalšího Minecraft updateu. Ano, tohle. Já vím, že tam byly ty části, které nechci, aby byly použity na mé postavy. To jsem ti udělal hned. Doplnil jsem brašnu a chytelu. Tady se asi nic nezměnilo, ne? Tady to nechali na pokoji, ne? Ty budovy. Jo, ale byl vevnitř. To je sousedský, že jsem já jediný šéf. Můžu tím. No já. Já jsem šéf, můžu tím. Tady to je vysvětlený, tady asi... jsem na to koukal. Si já myslím, že tu byly a že se na to podívali, jak to vypadalo. Kdysi, protože ta zákona užiklení, to je babí, jo, to už taky stará zákona, asi jako tahle. Tady taky byly nic. Oší. Tady se to porouchalo vlastně, tady to auto. Tak, tady hrub. Tady u toho šéfa, tady jsem koukal rozkaz, myslím, že tady nic zajímají. Ještě tyhle ty cesty. A mě dal se vlastně, že? Opočívá na tudy. Ano, tady asi taky byl, že jo. Kam to velo, to tady, aha. Opočívá na, no. Já bába. Jo, takže opočívá na, tady furt je, tady to furt stojí, takže oni se asi nějaký zlej na ty budovy, ale já se jsem sochy. Jež tak, to jsou sochy. Obchod červeného týmu, taky nic, je to je zarostlý, jak smě. No, tady jsou samé tu ty děsi čas, je to asi rychle, že jo. Můžete zničit, upušná zadač týmu, stráže červeného týmu. Tohle je za mě epický, jak svině. Tam už taky bylo z toho kůrník šopa. On to chtěl víc, no. A vidím, že mi tam chybí to. Já ne, nebo jsem tam zdá. Tak to hezky projdem. Tady to zaslí, tady to asi zkoumalo, co to může dělat, jo. No. Červeného týmu, tady se dí, že je upuštěné auto jistě, že můžeš krásně tím táčem. Tady jsou žiž seno na ty. To je jako Steve zase dání. Steve ten ještě žije, si myslím, že z tohohle červeného týmu ještě jo. Do boudy asi se nedíval, ne? No. To si myslím. Tady asi ne, ne? Tady jako tady to vidím v pohodě. Já se budu na ty semipojské věži. Tady to už vyrostlo. To je tady. Furt stejně tady, to je OK. Tady jsou si vevnitři, kdo mě měl. Tady chovalo své dojmy. I ty sudky. Zbojnice, ta vypadá furt stejně, tady se neopadá, že na to šáhnou. A teď pažu už taky začíná růst. Co tady? Tady bych si asi chtěl udělat výhled, ne? Na to. Tady ty jsou jány. Tak jsem se... Hej, on se tomu jánu nedal. Co to? Jo, jány, jo, jo, jsou. Víky, tak na to nějak nešáhli. Co tady? No, to je jasné, tady to na cenu dělám ku cestu. Ale musím, že zase mi to skavější je okopná, ale fest. Jako z minulého videa, co jsem chtěl udělat dřív, aby já ty sochy nějak nešáhali. Třeba hej, no, ten nejde určitě na to šáhal, to je mi jasný.
Kup teda, ten by na to šel ani nikdy. Na ty vysochy. Taky ta, to jsem to dělal já. A už tady taky bylo, no. Si musel opravit, protože však šel, to jako šel nechce, aby to tam bylo. A taky ten musí být 3Dčková, si myslím. Nebíjá tohle. Já by to bylo tak jako i podařené, pochví. I takhle. No, jo, tady jako nebudu dávat, že to už jako přemáčku ty mojí ty. Dívíte se, co tohle je, tak to nemá být teda ta páska, že jo, lej, páska. To jsou díky, tady taková ta... Jak se tomu říká, co se je? Pojďte mi komentáři, co by to mohlo být. Je to takový, jako nějaký to už dělá, jakože co dělat, a takhle to na mě. Tohle jsem trochu... Já myslím se tady to trochu sem, to tady jako víte, že jo. Charlotte mi nejsem opět oči, protože jsem zjistil, že ej, Charlotte mi mám měla hnědé oči, nezelený, tam jsem to popadl. Ale... Co máme se Charlotte trochu stejný je to a hlavní. Ne Minecraftu, ale... Já tě si myslím, že kdyby se pomáhali tu moji fotku a její fotku, tak si všimte, že máme stejný to hlavy. Stejný bravu vlasu. Stejně, jo. Až tomu máme stejný dvě věci, že oba máme rádi hrajeme, jo. A ještě se sem jdeš papetem, jdeš chodit s pomstou, takže hej. Pokud se zemí na kose, tak se zemí, že jo. Oni si od Šardemile a od Kezy, protože tam je tolik síly. Plus utacování jsem zažil takový halucinace, že jsem se divil. A to bylo bum bum bum, to bylo takový halucinací, že tady to bažně ještě, jak ta bažná, co jsem tu dělával. I tady tohle to. Co bylo bylo dělat, je to ten. Z těch halucinacích, já mám. No, vždycky, když je vyvolené, tak vidí ty oči, jak se někomu pobyknou na modou, nebo na zemou, na zlatovou, nebo to už šel, je to fialový, protože papad, jo. A musím říct, že šel, ty má se do mě zabouf, a jo. Je to vyhraje, nejí prostě, že ukázal jsem to dobře, ale ty, jo, i když jsem dead, ale hej, fůho se mi hodí. Já jsem slyšel, ten má je... Fuck ho na hoka. Fuck. Hele, slyšel jsem o tom, co je duch, kde jsem já, že mi může to celá zkoušet, ale ty mi má, že? Vždycky když je něco, tak podle mě žije vždycky. Ty říkají, spím s tím, že tancová. Řešel, nevím, jo, co je ohe, nevím, jo. Ten její úsměv až vždycky, když mám stres nebo jsem nějaké stresové situace nebo mám něco strach, tak když slovím a ono se vždycky jak, nevím, uklidní, když jsem s ní. Říkáme, ono se vždycky, hej bože, ale je fakt, že tohle šarty měla, já nevím, ono, Pojď se tady, že se zavuchá ona do mě, pak já do ní. Tak hoša, to mě volá. Hoša, to asi říkám, že jo, vy to tady vidíte, že jo. Že šel ho ta já a šel do mě volá a se, no manžel. Evo, se šel do mě to si duchtivě. Šel mi dělá takový magický pesten, to je má zvuk, že prsten magický, jo, magický prsten, který ona mi dá. Ona ty prsten vždycky dává hodně, když jsou nějaký problémů. A když je nějaký problém, tak vždycky uklidní a dá mi prsten. Ten prsten na dodání, to
keď ja mám veselá, raz se to víš vidí, já pocítím strašnou sílu, to se zmizí. Jestli zmizí tak, kdyby... Já to nevysvětlím, pojště. Už ale je to je kicí, co mi říkal fudál. Ale... Prosím, je to hlavně. To, co jsem říkal tam druhu, to platí. Takže se já ty sochy já budu dát pozor, když se jel u těch mých soch, no by ví, že budou mít kufrasatky. Vidíš tady, tady to bylo trochu divně, protože ten zadek je tady ze spodky. Hej, opět. Hej, opět. Když se tam zasedám, tak to asi zahrdu, že jo. Kuma, pojďme se tomu, kde to příště ještě dávat. Kašu na to. To jsou mé sochy, to jsem si aj to řekl, to tam říkám, že to je mou vytvořenou. To by na to sedí, kdy mám denník za 6, to by to mě ale šalo a nedeří. Toto jsem už tam nemám, že to dám do Minecraftu. Neříkíš to by za 6, to je vaše to ty tu já nebudu. Bude to i kvězí na sebe skadaných, ty vás zajímalo, nebude mě. Kdyby se jako kupta a hněl chtěli dostat víc, tak by se mohl i zeptat. Když tak, jo, já tady mám vedle sebe. Můžu je vyfotit a poslat na Discord, že je mám vedle sebe. Kdykoliv mi sice, aby se mi něco přečet z těch denníků, ale tady vedle sebe. Chtěl jsem, aby se zapřehrat na ty denníky svůj, já je tady fakt mám. Fakt. Hele, mám tam dvě nohy, ale když jste chtěli si to trčit, tak vám to můžu vyfotit po jenom listu. Jestli chcete. Hej, já pak to. Takže, jo. To fakt jsme, no, slyšel to minulou. Že Jarmila, to mi říká, že ej, co jsi dělal, já no, tady, díky se mi zrušil. Tady nemá být Jana. Víte, máte vstup, kup to, hej, opět. Víte, máte vstup a ty Jany potřebuji být tady. Už je vyjou se. Jsem, já tak nevyjou. Jsem se že jo. Ono, ne. Já to trochu dojadím, je to pak divný. No, tady mají co já dělat. Ani ty stolety musí být... Já no... Dobře, tak to najdím zpět, jo. Já vím, tak by to bylo takový jakože tajemně. No, tak to bylo... Sny. No, tak ty už... Už já teď na to, to můžu obejít. Jo. Prostě to je to obejít, je to ne? Jo, to obejít, jo, pojíždej, že ne. To co vzdvojit, tu hranici, že by to mohlo být takhle a kolem toho. Vládí se zase sem na povím místo tomu stům. To by bylo šepší. Ale ty reálně podívej se, jak je to hluboký. Říkám to až vede. No. To vede až někam do hry. To je to super, nebudu, to tady nechám. Budu Hele, ten most taky už mé poslední slov, jo? Pracuje nikdy se, že to kdyby, ale to není taky opravdu Marank, že? Jsem zakázán. Jak říkám, na ty postavy, na ty mé krásné postavy nešáhá to sny. To bože, je pod... Jo, to jsem si... Ale to je nejlepší, že... Tady... Ale to mi i tu cestu. No já tu už třeba nebudu, já už to nechám tak, jak to je, ten červený tým. Už nechám, jak to je. To nechám jdu z ty jány až ke dnu. To už je dokud psycho, že tady prostě to fakt za sobě, ale. Že fakt jako... Já mám plánu ještě...
Žutý tým, ty by taky se to stupili, já bych to i to řádal, no, žutý byl, protože to byl šéf žutého týmu. Vlastně i žutým týmu byl nezvaný host. No zvaný, on byl zvaný host. Už já tady budu říkat, že ještě tady bude další super tým, než tady ty modrý tým, sedm modrý tým, který už nemají šéfa, ale jsme spojený. A jednotka, červený tým. Tam myslím, že šéf nezemřel, ne? Ten... Jen Buster Steel, ten zemřel. To byl takový smutečný den. Myslím, že no, ne... on vlastně odvolal učebně o tým, byl smutečný den. No. Ale vlastně nic. Takže já se nepomáhám a to je to tak neřejmení. To bohužel to si nechtěl. Že to bylo jenom z důvodu toho. Ale tohle je taky nejpší, že potom může i vylez. Ale taky to dvakrát, ne? Se to krásně dá přichytit a vylez to. Protože já nesu to tam šli. Tak tady bych mohl zničit takhle. To je zase... Já bych hrozně zase přidal ty hyány nahoru. A fakt vylezou tu holu. Ta holu. Tu. Se mi pověš, protože mu svíš bude, že ta hyána. Ty hyány užijí to, že jsou fakt extrémně dobrý na to, aby to tvořil tu dynamiku toho. A myslím, že to fakt tvoří, no. Jak je to zdáky, tak se obávajte toho jít, že jo. Jak je na ten ongos, tak to je nebude jasný, že jo. Ongos a tohleto. Myslím, že o ongose byste se nehnědbal, když je to chrony kudní. Musím tady teda blokovat, tak klidu. A se si, že tady je fakt bylo hejnop. Užil mě takové vtipy. To je vždycky, to má takový vtip o tom. No vtipy, jo, já už se vidím, že má takový kus dobrý vtipy. Já se vždycky to sním, když mám ten mikrofon, někam by chtějí něco stavit, pokud já se ještě třeba hlubu, že jo, já vždycky se to stavím, a tak se to chvíli něco poslechnu a já mám sluchátko jenom venku, ale jenom dovnitř, takže já slyším jak disco, tak i hudbu. Žádnou hudbu mám na hlas, takže já z toho, co mě na disco, jdu tu chvíli se slyším, protože já tady to jenom server něco vytvářím, jo. Myslím, že to jste, myslím, že vidíte, že to to, jo. Jo, to byl ten update, no, že červený tým a tohle to, co jste viděli, ten červený tým, ten tady je nový, myslím, že ne. A už ne, já myslím se jako podíval zpětně. Možná. Ale i tak se mi to snaží být, že kdybyte nejenom hezky za ty to moji postavu a Charlotteinu postavu. Hej, jupe. Charlotte má tohleto a já se zvěším na Charlotte, že měla já to tady nemám telefonu, mám měla růžovou píči fialovou. Fialou, mám já fialou, takže já se vzdu fialou. Jo. Uvidím to místo toho. Krotin má dlouhý, takže to musí být tady, no. Tak jsem toho dal, takže je tady. Nebudu celý co to přidělávat, když jenom s tím, jenom ta brava, takže je takhle. Mám já fialou tu, no. Já jsem řekl koši. A to konfliky něco ani vidět, takže to je... Ale on to fakt vypadá jak já, Saša. Výva si, sama postava. Sejn tělo. Jsem si vypadá jako já.
Po těch jejich hlasů a po těch jejich očím. Já mám modlí, že jo. Já jsem si nečím, že má... Až teď si, já se to chtěl udělat do toho stylu, nevím, jo, že jo, až je se jiný, že jej, fakt je to, co já nevím, jo, ale mám mafiou, mysl zhraný, takže já, jako, takhle, tak teď je to. To by jsem to ještě doupravil. Ale no tak. Tam, co jsem z toho kvůla, to nejde. Znači někdo vlastně to je hrozný. Že jak to máš? Aha, tam tak ty se na to vypodíl. Tam ty její krásné, dlouhé vás. Pojď, jdi tak, já už říkaj, ti se budu. Já, jsou tady jsi ve věci, že jej, ducha se nezabouchlo, vlastně, tu to točit její Twix. Sekor to dává jak vymluvu, že prostě po smrti jste furt. To jo, no. Že furt jste to, jak on tam říkal, její po smrti. Máte dost těch chvilek. Že jste nadržený, že jo. I po smrti jste nadržený. To bylo někde u nějaký papky, v nějakým domě, to bylo v nějakým úplně domě, že babka to byl vlastně šlo na řádá babka, to bylo vlastně jako denní díl, že jako i poslední tím můžete být nadřený. Což je velká záda, ale pěkná pravda, protože jako to natočit, tak jako to asi děláš úplně. Jako dává to smysl, že i poslední tím se nadřený. Ale furt je to duch, jo, nebo duše, že jo. To je už ale duše, že jo, protože to jsou duše mé děti. A já musím co? Hlídat? Získal od nich ještě větší sílu. Teď už odsáhnu. Získal od něho hned na chvilku. To já si na taky tancu, ty kokos. Zkesli nejvíc to. Ho, zjišel nejvíc to. Kesli jen počkejte, no, jak, jako, jsem tance, ten jazz score, ten duet. Ty, a já ji vidím, jako, já, že to zpíváme společně. To je říká, že ty, kůže, to je snad vidíš? Jo. Protože nešel do mladání. Ten, duchu dozatovej. Myslel, že je za ty pestan. Ale za ty prsten je magický, že vidíte různé siluety nebo tohleto. Že já vidím konkrétně jenom duše a to, co vidím, to je moje děti, které jenom pobíhá. Já můžu zvětšovat nebo zmenšovat. To je všem říkal, tak je můžu větší věc a zkuste. Ok, si ty kokoso. Ne. U Šalima jsem to. Taky jsou už Šalima. Vidíš, že je to tak zlé. Jenom to zkus. A buď jen. Jenom. Papa. Jenom papet. Já jsem si, cože? Papet? Že jo, ale. Ty jsi papet. Já. Ty jsi nehrál pesení, jsem tě viděl, ale a oni se vyšepadou, jak se oni už předujou, protože ujedno z nich, že je Federik, druhý, to se ty jména střídajou, jiný je Federik a to se drží a hlavně se jí se pořád býchat jména. A úplně někdy se jsou ty jména pravý nebo o fanoušů udělaný, o to, že je u Federik Batra, a o to, že Kesdy, to je co to, že to býchá kopí. To, že Frederik je brata, který byl zlatý Fede, že jo? Úplně animace, že jo? Pak jsem si zjistil, že tak kysy je, že to je ženské jméno. A jsem měl tak, taky kysy, ne? Jo. Tak Frederik je kysy, no? Tak...
si myslí, že když si chlapský jméno ženský, si ne, to je ženský, protože to kasy, že kesí a di, kesí di, tak to je kesy, ženské jméno, ne chlapské. Jako, já víš, že Johnny Millie, toho, co se stalo, ale já tu, já nevím proč, ale já jsem si koupil jako bundu, jdu třeba málo, kde já tam jsou 82, když jsem se na to díval, tak ty, těži třidoukeny, ten to John, ty vole, a těži okno, to je okno, protože on ze mnou tam jsem se na 3, datum nevíme, kdyby to mohl být. To si, to už nějak to nebo Maypad? Ne, ty by jo, i datum. Ne, kdyby to bylo nutné. Ale já to tam myslím, že bylo, ne? Ve Francii čtyři, co? Jaký to je datum? Tak jo, já nebo řeším Johna, já ho aspoň. Hej, John. Emily, ten, pokud dobře řešíme, ten se bál všeho možného. A šel mi hlá. I tak, ona hocha, ty vole. Jako, děky má že jo. Strach. A já taky. Ale to fakt jsem se tak na ten požár oba strach zničil. A teď šel si tím do Anglose. Když je moc ne až tak dlouho. Já si že jenom nechal Hongo se bejt. Já už jim proč. Když se nepodíval, že mě dlouho. Jsem se sebe popel, že? Když by Hongo se nějak budeš popelen. Jo. Hongo vždycky, když se nedlouho díváš, ale jich zrak, jest to je popel. Ale když mu na žebíčko, tak to už nic jiného, protože on se nesedí, a ty jsi kámoš? A když se nebude žít tak jako divně, jo, tak si to myslí, že ti spojně přijde, jo. Nebo přijde, jo. Proto je jednotný, ta dongle jsou jablko. Protože on potom na boku tě bude mít já. Můžeš pohledat tohleto. Proto dělám dongle se Minecraftu. A taky vím, že dongle se je to hovnej. A Seven Farm je dost jako specifický, protože teď do deníku já si kým to je tam. Takže my, pokud chcete jít do našeho Twitch, už je to seriál, už jako, dobře, že to už je seriálový, Seven Farm, no, tady Farm je seriál, víš, udělat z toho video. Ne, nechat to na YouTube po těch částech. Já si myslím, že to je lepší. A pokud chcete, tak nevyšlu do kanálu, jestli chcete jít do série filmu. Když kdyby se to trochu změnili, že to je série film a seriál, když ono si protože to jsou různý epizody a furt jsou stejný, ale je trochu jiný, protože ty musíš dodělat jednu část, druhou část, celý část, to pátou, šestou, protože to máš pomalý po těch týmech, co byly, byly další, ty začínají, ale to byly právě své, pokud víme. Pokud chcete, můžete být i vy viděli, nebo jestli nechcete, mě teďka určitě na to, až se jenom ozve komentářích u mě na kanále, než u Renáta, to není aktivní. Ale jediné, co je, že na tom Renáta, což já vždycky kontroluji, jestli tam je něco nového, ale já to nedělám i informace, jestli to tak je tam moje informace, o se bude. Ajajaj, to je hlavně výšpět, no nic. Ujeme se večera, zatím čus.
tomorrow is so